Tak, já se pohodlně usadím. Takže ahoj, vítám vás u svého dalšího videa. A tady tohle video je úplně teďka nejoblíbenější, co v tomhle období může být. A ano, hádáte správně, jsou to, co jsem dostala k Vánocům 2016. Nejdřív bych chtěla říct, ono vždycky všechny slečny ve videích říkají, jak se tím nechtějí vychloubat a že se tím jako nevychloubají vlastně a že to od vás vždycky nejvíc chtějí mít video. Prostě my a všichni ostatní youtubeři vás spíš chtějí jakoby inspirovat a podělit se s vámi o ty krásné dárky, o ty krásné věci, co dostali a z čeho mají takovou radost, z čeho máme takovou radost. A to samý chci i já. Já jsem byla hrozně šťastná úplně ze všech dárků, který jsem dostala. A chtěla bych vám to spíš ukázat tak, abych se s vámi o to za prvý podělila, čeho mám radost, a za druhý to můžete brát i jako inspiraci na další Vánoce, protože já vlastně na ty videa koukám hlavně kvůli tomu. A vždycky, když někdo dostane opravdu krásný dárek, který jsem třeba ještě nikomu nedala, nebo třeba jsem si to vidím u nich a říkám, jo jasně, tak tohle přesně by bylo pro moji kamarádku, nebo pro mou mamku, nebo pro babičku, nebo pro strejdu. Takže si to vždycky sepíšu a tenhle papírek mám v diáři a potom vlastně si ho vytáhnu před Vánocema a ty dárky nakupuju. Ještě co bych předtím chtěla říct, je jedna věc a to je ta, že Vánoce pro mě nejsou jenom o dárcích, ale teďka jsou hlavně o tom být s rodinou, mít kolem sebe všechny blízký, všechny, který miluju, užívat si toho, že jsou zdraví, že jsou mezi náma ještě, prostě taková ta pohoda u stromečku, kdy tam sedíme po večeři a povídáme si. Já rozdávám dárečky, každý prostě z toho má hroznou radost, objímají se, děkujou, to je prostě asi ta nejkrásnější část. Ty Vánoce jsou o tom být s rodinou a být s přáteli a ne o tom těšit se na dárky, jenom na dárky. Samozřejmě každý se těší na dárky, o tom ty Vánoce jsou taky. To pro mě byly jedny z nejkrásnějších Vánoc. Za prvý byla tam s námi moje sestřenka Tereska, který byl nedávno 1 rok. Dostala pár dárečků, covala tam na písničku z Popelky a už konečně měla nějakou jakoby interakci, protože když se narodila loni, tak měla týden o Vánocích, o Štědrém dnu a to ještě bylo malinký miminko, takže tam byli za náma strejda s tetou jenom na skok. A samozřejmě to bylo taky super, ale teďka to bylo skvělý díky tomu, že ona už jakoby s náma si povídá a usměje se a prostě je tam s náma. A za druhý jsem ráda, že tam s náma tam byli moji prarodiče, hlavně teda děda, který to měl letos, nebo vlastně loni 2016, to měl docela hektický, co se týče zdravotního stavu a tak. A i samozřejmě za ostatní. Než začnu být taková jako sentimentální, hodně sentimentální a budu mít na krajíčku, tak se radši vrhnu teda na ty dárky, který mám přímo tady. Takže můžeme začít. Takže čím bych asi začala? Mohla bych to brát třeba od nejstarších členů naší rodiny, což je moje praprababička a prapradědeček, takže prarodiče mýho táty. Od nich jsem dostala 2 dárky, konkrétně. To jsou elektrický mlýnky. Jeden je teda na sůl a jeden je na pepř. Jsou hrozně hezký, je to z takového matného černého materiálu. A potom jsem od nich ještě dostala obálku. Za tu obálku jsem zaplatila povinný ručení za auto. Takže to se taky hodí, takže babi a dědo, vy se určitě nedíváte, ale moc vám děkuju. Fakt mi to pomohlo. Takže to jsem teda dostala od praprarodičů. Opravdu mě to potěšilo. No, já jsem celou dobu byla nezaostřená. Takže to musím natočit celý znova. Už jsem byla za polovinou. A prostě jsem zjistila, že nejsem zaostřená. No nic. Dalšími členy naší rodiny jsou babička a s dědou, neboli rodiče mojí mamky.
A od nich jsem teda nedostala žádný překvapení, tady tenhle dárek jsem si hrozně přála. Já jsem nikdy nechodila moc nalíčena, vždycky jsem si udělala jsem si vždycky jenom obočí, řasenku a pudr a šla jsem, protože mi přišlo tak nějak jako zbytečný se hodně malovat, když jsem ještě mladá a ta pleť je krásná sama o sobě. Takže proto jsem na sebe nikdy nedávala nic moc víc. Ale lidi mi už delší dobu říkají, že mám třeba hrozný krásný ty a proč si je nemaluju. A tak jsem asi 2 měsíce zpátky, když byl ten Black Friday, tak jsem si od NYXu koupila nějaký matný rtěnky, jednu mám teda teďka na sobě a jsou úplně bezvadný. No a další věc byla ta, že moje mamka se vždycky hrozně stěžovala, že nenosím vůbec žádný stíny. Prostě, že bych se měla malovat trošičku víc, že je to hezčí a tak. A tak jsem si říkala, že to bude nejen dárek jako pro mě, ale bude to dárek i pro mamku, že se třeba když půjdeme do divadla, jako jdeme dneska, takže se hezky namaluju, dám si rtěnku, stíny a všichni budou spokojení. Přála jsem si od Urban Decay paletku Naked, konkrétně mám teda Naked 3. Jsou to ty stíny spíše do růžova. Vypadá to teda takhle. Jak vidíte, paletka je spíše do růžova. Já mám teda teďka na sobě tady tenhle na celý víčka, tohle do koutku víček a tady tohle mám jakoby do toho zlomu. Takže tady za tuhle paletku hrozně děkuju. Já už jsem se na ní, já už jsem se na ní koukala delší dobu, ale vždycky mi to přišlo hrozně drahý a jelikož jsem se nikdy ty stíny nedělala, tak jsem za to nechtěla utrácet, že vím, že bych je jako moc nevyužila. Ale říkala jsem si, když už jsou ty Vánoce, tak si budu něco přát a jelikož mi babička s dědou jinak dali peníze, což já radši než peníze mám pod stromečkem nějaký fyzický dárky. Takže za tohle moc děkuju a určitě se budu snažit víc malovat, abych se vám víc líbila. A tím vám jsem teďka spíš myslela rodinu. Ale samozřejmě i vám, když se na mě někdo budete dál dívat, tak dobrý, už to nebudu víc rozpatlávat. Dalšími členy mojí rodiny, těmi nejmilejšími, jsou moji rodiče. Od rodičů jsem dostala 3 dárky, 2 byly takový hlavní, dražší a ta 3. byla taková pozornost hlavně od mamky, protože ví, že to používám. Takže jako první asi ten nejhlavnější dárek jsem od rodičů dostala pobyt a je to wellness pobyt ve Špindlu, včetně polopence pro 2. Je to teda myšleno pro mě a pro přítele. A z tady tohohle dárku jsem měla hroznou radost, protože mu předcházela taková dojemnější historka, no dojemnější. Prostě loni v říjnu jsme s přítelem měli naplánovanou dovolenou ve Špindlu, kam jsme teda jeli. Měli jsme tam taky wellness pobyt, se Slavometu to bylo koupený a bylo to skvělý. Bohužel se tam ale vyskytly 2 věci. Jedna z toho bylo počasí. Já jsem teda nečekala, nebo takhle, čekala jsem, že bude zima a na to jsme byli připravení, ale nečekala jsem, myslím, že nikdo, kdo byl ve Špindlu, nečekal, že tam začne sněžit. 3. den nám tam začalo sněžit a já jsem to teda dávala i na Instagram, takový krátký video, kde je vidět, jak nám za oknem hustě sněží. Ono se teda všechno roztálo, ale prostě byla taková kosa, že se pomalu nedalo být ani ven a už ne jako pramenila ven. Tam jsme měli naplánovaný výlet. No a druhá věc byla ta, že v půlce toho pobytu mi diagnostikovali cukrovku 1. typu. A já jsem teda měla příznaky už asi měsíc předtím, ale než abych to tady rozebírala, protože chci na to udělat samostatný video, tak si můžete v popisku otevřít můj vlog, kde jeden z článků je, jak jsem vlastně přišla na to, že mám cukrovku, nebo jako jak mě diagnostikovali a celý takový ten příběh zatím. No a já jsem prostě v té době to ještě nevěděla,
mamka už to věděla, ale jelikož mi nechtěla kazit dovolenou, za což jí hrozně moc děkuju, tak mi to neříkali a prostě neříkala a jenom prostě jsem potom vlastně den hned, co jsme jeli z toho pobytu, tak jsem jela za mamkou do nemocnice a tam to jako všechno řekla tak. Takže já jsem byla hrozně unavená, měla jsem prostě svalovou bolest, dehydratovaná jsem byla, už to byl fakt takovej ten bod, kdy to mohlo fakt spadnout úplně do té nejhorší části před diagnostikou cukrovky, kdyby mě mohli klidně někam odvážet. Takže jsme si to úplně tak neužili, já tady z tohohle důvodu, že mi nebylo moc dobře a přítel z toho důvodu, že mi nebylo dobře a že sněžilo. On je takový hyperaktivní a chce vždycky chodit hrozně na výlety a tak, což jako já jsem hrozně ráda, já jsem zase hrozně líná, takže jsem ráda, že on mě někam takhle vytáhne. Ale bohužel jsme si to neužili, takže když jsem potom mamce vyprávěla, že jsme tam viděli krásný hotel Adam, potom vlastně byl i na Slevomatu zlevněný, což byl asi nějaký znamení z hůry, že tam máme jet. Rodiče jsou tak hodný, že nám to koupili na týden. Takže to jsem hrozně ráda. A už se tam nemůžu dalším dárkem, ze kterého jsem teda měla obrovskou radost, ale vůbec jsem ho nečekala, je tady ten druhý, to jsou taky papíry na Harryho Pottera, teda nevím, jestli to můžete přečíst, ale je to na Harry Potter a Kámen mudrců in koncert, z čehož jsem hrozně nadšená, protože já jsem úplně šílený fanoušek Harryho Pottera. Harry Potter byla moje dětská láska, já jsem na těch knížkách vyrůstala, mám je přečtený odpředu, odzadu, prostě 5krát, filmy jsem viděla milionkrát, mám i Hermioninu hůlku, kterou mi loni dal přítel Vánocu, což jsem hrozně ráda. A prostě když jsem viděla plakáty asi před 3 měsícema, že něco takového se tady v tu aréně bude dít, tak jsem si říkala, to si prostě nemůžu nechat ujít. Takže jsem šla hned na internet a koukala jsem si, že bych koupila sobě a příteli, že on je taky velký fanda. Ale prostě ty částky tam byly úplně astronomické, mě to úplně vyděsilo, já jsem samozřejmě chtěla nějaký lepší místa, abych si to fakt užila. Že to je asi tak maximálně 2krát do života, takováhle záležitost, ale prostě jsem si to nemohla dovolit. A tak jsem se o tom tak nějak jako moc zmínila, no a mamka byla tak hodná, že mi koupila 2 disky a směrný místa koupil. To teda vyteču. Takže za to jsem taky hrozně ráda. A to byly teda taky 2 ty největší dárky od rodičů, ty dražší. A pak jsem vlastně spíš od mamky dostala takovou maličkost. A je to teda Mythic Oil, je to olej na vlasy. Já mám kudrnatý vlasy, ono to teda teďka není moc vidět. Ale mám kudrnatý vlasy a u kudrnatých vlasů je prostě problém ten, že oni jsou suchý. Takže nejlepší kamarád mých vlasů jsou olejčky. Já jsem používala snad už úplně všechny a nikdy jsem žádným nebyla nějak nespokojená. Byl jeden a ten jsem potom už nepoužívala. Nicméně tady za tenhle jsem hrozně ráda. On je ve skleněný lahvičce, ve skleněném flakonku. Zlatý obal má, ještě byl potom v bělé, jelikož já ho už teďka používám. Tak když jsem ho dostala, tak byl ještě takový bílo-zlatý krabice krásný. A je to teda od L'Oréal Professional. Takhle vypadá ten flakonek. Je fakt nádherný, skleněný. A ten olejček je prostě bezvadný. Tohodle stačí 1-2 kapičky a ty vlasy jsou pak prostě krásně lesklý a hebký. Tady za ten olejček hrozně mamce děkuju. Udělalo mi to fakt strašnou radost. Dalším členem mojí rodiny je teda strejda Petr, což je brácha mámy. A já od nich každý rok dostávám voňavku. Tady tuhle jsem dostala loni, ještě ji nemám rozbalenou. Že já jsem měla ještě 2 flakonky předtím a prostě to nestíhám nepotřebovat. Oni mi vždycky koupí to velký balení. A je to teda Aqua Allegoria od Guerlaina, vůně Flora Rosa. A já jsem letos prostě věděla, že oni mi budou chtít dát tady tohle, takže jsem to strejdovi napsala, ale řekla jsem mu, že bych ráda vyzkoušela jinou vůni a to byla citronová tráva. Tak jsem s tím dárkem tak nějak počítala, jenže pak pod stromečkem vůbec nic nebylo, tak si říkám, to je zvláštní, tyjo, jako, že bych
dostala něco jiného a tak. No nic, bude jako překvápko, na to se hrozně těším. Furt jsem jakoby rozdávala dárky a teď tam byla taková, jsem odkryla takovou velkou krabici a říkám, jo, tak to asi bude jako pro bráchu něco nebo pro rodiče, koupili si. Ale bylo na tom napsaný Klára. A říkám, zajímavý, tak to si rozbalím jako naposled, protože největší dárek, nejlepší dárek, že jo. A tak jsem si od nich rozbalila jiný, menší. Nicméně jsem udělala hroznou chybu, protože tím, jak jsem to už jenom trošičku odkryla, ten menší dárek, tak mi došlo, co bude v tom velkým. Já jsem vlastně odkryla tohle. Takže ve chvíli, kdy jsem viděla kapsle od Chiba, jsem si říkala, aha, já jsem dostala kávovar. Já jsem se teď úplně zasekla. Ne, prostě jsem se začala hrozně smát a říkám, všichni se mě otočili a ptají se mě prostě co děje, jako co se tak směješ. A říkám, no já jsem odkryla špatný dárek a to a strejda si na mě tak jako kouknul, protože asi tušil. A říkal, no jo, tak si rozbal ten velký a prostě a uvidíš. No. Já jsem teda tušila, že to už bude kávovar, nicméně jsem netušila, že to bude ten, o kterém jsme se kdysi na oslavě mých narozenin, myslím, bavili, protože oni u nich v bytu udělali úplně výbornou kávu, kterou jsem si musela dát znovu. A říkám, jako z jakého to mají kávovaru a odkáď oni, že to je kávovar z Chiba, na kapsle a to. A teď jsme se prostě na něj dívali na internetu a říkám, je tady ta v té bílý, ten je hrozně hezký. Takový nějaký bych jako chtěla do toho nového bytečku. Co se nestalo, dostala jsem kávovar. Já bych vám ho hrozně ráda ukázala, ale jelikož jsme z Brna odjížděli s úplně narvaným, fakt totálně narvaným autem, tak jsme ho tam nemohli dát. Takže kávovar je v Brně a čeká na další odvoz. Takže já jsem si ho našla na mobilu a říkala jsem si, že vám ho ukážu aspoň takhle. Tak, je to teda tady tenhle, je v té bílé barvě, kterou tady vidíte. Jmenuje se to Tuto kafe. Je na kapsle, má tam 3 velikosti, vzadu je nádržka na vodu, je tam i zásobníček. Takže tady tenhle kávovar jsem teda dostala od strejdy a od jeho manželky Jany. A prostě mi to dělalo hroznou radost. Kdybych to měla zhodnotit, tak to byl asi nejlepší dárek, co jsem na Vánoce dostala. Nekecám, nejlepší byl Harry Potter, tohle těsně zatím. Vždy má prostě jiný priority. Jakmile tady ten kávovar bude, tak nebudu čekat prostě do června nebo do července, kde se budu stěhovat. Ale jakmile si ho přivezu do Prahy, tak si to kafe udělám. Dostala jsem tady na vyzkoušení brazilskou kávu, potom kafe Crema a tu Black and White, na kterou bylo hodně reklamy, takže si určitě jednu z těch kapslí udělám. Dalším členem mojí rodiny, jeden z nejmilovanějších, je můj brácha, jelikož ještě moc nevydělává, ale už nám chtěl hrozně koupit nějaký dárky, tak jsme od něj každý dostali naše nejoblíbenější čokolády. A já jsem dostala tu obrovskou Milku Oreo, kterou vám tady prostě ukázat nemůžu, protože jsem ji jaksi sněla. A ano, vím, že jsem říkala, že mám cukrovku, ale jaksi v konzumaci čokolády mi to nezabrání. Jak už jsem vyjmenovala už jakoby to gro naší rodiny, ta, která se schází u stromečku na Štědrý den, tak teďka asi tak přejdu už na ten zbytek random věcí. Jo, ještě, ne, ještě vám ukážu, já jsem pak dostala ještě jednu obálku. Za tu jsem si teda dneska byla vyzvednout 2 dárečky. Tady je zlatý obal na Huawei P9, tady je to bezpečnostní sklo. Pak jsem dostala ty nejlepší kamarádi rodičů, dávají dětem jakoby maličkosti. A já jsem dostala tady lip gloss od Victoria's Secret. Ještě jsem ho neskoušela, ale vypadá moc hezky. No nádherně voní po jahodách. No prostě po nějakém ovoci, ale fakt nádherně voní. A je teda takhle růžový a tady na konci je přívěšek pusinka od Victoria's Secret. Takže to si dám možná na klíče. Hele, já teďka. Od máminý kamarádky jsem potom taky dostala takovou maličkost, ale udělala mi hroznou radost. A s tím potom souvisí i ten další dárek. Já jsem vždycky hrozně toužila po něčem z Laši. Já jsem vždycky o tom především mluvila a hrozně jsem to jako chválila, že bych to chtěla zkusit a ty bomby do koupele.
a tak, jenže jsem to nikdy nedostala. Ale letos se mi splnilo moje přání a tak tady jsem dostala jednu bombu. A oni prostě to je úplně neskutečný, fakt. To je úplně, to byste fakt museli, ale vy ji určitě znáte a pokud ji neznáte, tak si prostě zajděte do Laše na Palády. A prostě se hrozně těším, až ji vyzkouším. Bože, to je tak nádherný. Člověk by se do toho nejradši zakousnul, ale co tady do tohohle? Tohle ještě ne, ale když oni tam prodávají takový ty makronky. Takhle vypadá takovouhle, jsou tam hvězdičky a úplně nádherně voní. Víte, jak se třpití? Teda tady za tuhle bombu taky moc děkuju a už se nemůžu dočkat, až se naložím do vany a vyzkouším. Podobný dárek jsem dostala od přítelkyně nejlepšího kamaráda mého přítele. To je složitý, že jo? Tada, dostala jsem dáreček z Laše. Jsou to teda ty jejich krabičky, kde už jsou předpřipravený výrobky. Jmenuje se Garden Party. Bylo v takovém úplně nádherném obalu a mě se ho vůbec nechtělo vyhazovat. Tak jsem si říkala, že to třeba na něco použiju. Takže ještě uvidím. Nicméně teda v tom Garden Party je Rose Jam sprchový gel, pak Sleepy tělové mléko, Rose Argan tělový kondicionér a Respect Your Elders mýdlo. Asi úplně nejvíc mi voní tady to Sleepy. První, co tady bylo, je Sleepy. A to úplně nádherně voní, je to takovejhle lehce do fialova krém. A je to teda body lotion. Další, co bylo v balení, je tady Rose Argan a je to teda body kondicionér. A ten má takovou krásně jemně mandarinkovou barvu. Další, co tam bylo, tak byl tady ten Rose Jam a to je shower gel. A to taky voní úplně božsky. Já vím, že se opakuju, ale na to prostě nejde říct nic jiného. To je prostě tak božská vůně. A poslední tam bylo takhle mýdlo. Taková nádherná červená barva. Takže to už se taky těším, až použiju. Takže teda za tenhle balíček moc děkuju Tereze a hned to budu vyzkoušet asi, nebo já nevím, já tak šetřím, protože mě se prostě to nechce vůbec vypotřebovávat. Já nevím. Asi nejsem normální. Dalšími dárky budou dárky od přítele. On vždycky vymýšlí asi ty nejoriginálnější nebo prostě dárky, které mě nejvíc potěší. A já vůbec nechápu, jak to dělá, protože prostě jsem si vždycky myslela, že pro ženský je lehký nakupovat. Ale ve výsledku se já s jeho dárkama prostě vymýšlím víc, než on s těma mýma. A úplně na tomto nejhorší je, že on vždycky prostě podle mě má originálnější a lepší dárky, než který mu dávám já. Takže to je takový začarovaný kruh, ale letos jsem teda od něj dostala 2 věci. Jedna věc je tahle, a nebo to spíš ukážu takhle. Možná když to vidíte takhle, tak už vám dojde, co to je. Je to od firmy Takenaka a je to, jelikož my jsme oba dva velcí nadšenci do Japonska a do celé kultury, a řekněme i takového toho mainstreamu, jako je anime a manga. Já jsem prostě vždycky mluvila o tom, že bych chtěla nějaký bento box, že se mi to hrozně líbí a i by se mi to hodilo do práce, protože prostě na oběd. Učitel mi dal tady úplně tu neskutečně nádhernou růžovou krabičku. Tady vevnitř je ještě schovaná myčka, která vlastně, aby se vám ta krabička neotevřela, tak si jednoduše navlečete na to a už prostě se nic neotevře a nic se z toho nedostane ven. Skládá takhle ze 2 pater. Tady to horní, tam si většinou dávají nějaký hůlky nebo příbor podle toho, jaký jídlo a čím ho budete jíst. No a vevnitř jsou pak takhle přihrádky. Ty si samozřejmě můžete vyndat a můžete mít čistě takhle prázdnou velkou, nebo když si třeba budete chtít oddělit nějaké potraviny, aby třeba se prostě... Takže to je takhle úplně nejkrásnější, nejrostomilejší krabička na obědy a jídla, jakou jsem kdy mohla dostat.
A těším se, až třeba koupím, nebo třeba dostanu nějakou jinou. Nějakou třeba větší, nebo dvoupatrovou a pak prostě do práce budu chodit jenom s bento krabičkama. A vůbec nebudu divná. A pak jsem ještě dostala 2 dárky, nebo teda oni jsou jakoby 3. A jelikož já jsem teďka začala natáčet na YouTube a chtěla bych dělat i nějaký DIY, a mluvila jsem o tom s přítelem, tak on prostě se zapátral a zase koupil skvělou věc. Já mám teda takhle jenom 2, protože ta 3. ještě má přijet. Je to liška mazená, přírodní kosmetika. Konkrétně to jsou balzámy Narty. Jeden je s příchutí vanilka pomeranč a druhá je ostružena. A vlastně ta krabička, když ji otevřete, tak jsou tam takhle vevnitř ingredience. Jsou tady olejčky, pak tady je i ten obal na ten balzám, kakaový máslo, bambucký máslo a včelí vosk a pak je tady i návod na to, jak to máte vytvořit a i nálepky tam jsou, abyste si polepili, ty etikety tam jsou. A těším se, až je teda vyrobím a asi 4 moc nevyužiju, nebo trvalo by mi dlouho, než bych to vypotřebovala, tak asi obdaruju babičku a mamku. Třetí ten padá podobně, je to taky od té lišky mazaný a je to vlastně kondicionér na tělo. To teďka dostanu, to přijede příští týden. Jsem vám teda tady nemohla ukázat, ale až to přijede, tak se těším, až se někdy naplánuju prostě natočení videa a vyrobení vlastně balzámu Narty. Protože to bude co? Protože to bude bezva. Za tyhle originální dárky příteli moc děkuju a... No a posledním dárkem udělal hroznou radost. Je dáreček od přítelové mamky. A dostala jsem vlastně takhle deku. Je úplně z nejkrásnějšího materiálu, který jsem kdy prostě mohla pohladit a zachumlat se do toho. Je fakt úplně jak myší kožíšek, to je úplně něco neskutečného. A takže co já teď udělám, je, že si do toho takhle zachoumám. Jediný, co zbyde takhle nakonec, tak bych ještě chtěla všem poděkovat za ty krásné dárky, které jsem dostala, fakt mi hrozně udělaly radost. Všechny bez výjimky, byla jsem z toho neskutečně dojatá. A nakonec, sice trošičku opožděně, ale chtěla bych vám popřát všechno nejlepší do nového roku. Nevím, jak ten váš rok 2016, ale já jsem ráda, že ten můj rok už skončil, protože byl přes pár výjimek docela takový hektický a vypjatý. A už se nemůžu dočkat, co všechno mi tady ten rok 2017 přichystá. Přeju vám teda to nejlepší, buďte s rodinou, buďte šťastní, ať se vám daří ve škole, v práci. Prostě ať se vám daří všechno, na co šáhnete. A celkově, ať je tenhle rok 2017 jeden z těch nejlepších. A tímhle já teda končím vysílání. Doufám, že se vám všechny dárky, které jsem ukázala, se líbily. Třeba vás i některé inspirovaly na další Vánoce. A těším se na vás u dalšího videa. Ahoj!